Tak čau lidi, jsem tady s dalším partem hry Dead Space. Tady jsme vlastně stříleli tím kanonem, že jo? A hledáme marně ten obchod. Už nevím jak dlouho. Uvidíme, jestli ho taky najdem. Tak jdeme pryč. Jo, teď musíme tudy. Moment. Ne, M-ko nechci. Jo, my to musíme zase proběhnout, jo? Jo, pozor! Borec. Tam máš, hovado. Nic z tebe nevypadlo, jo? Ty jsi zmrt. Já jsem si říkal, že bych jako vyzkoušel třeba, že bych byl slušný, jo? U té hry, ale... To asi nedokážu, si myslím. Protože přeci jenom vidíte ten humus a... Prostě když mě něco jakože nervuje... Tak jakože nedokážu být moc slušnej. Ale já nevím, no, jako dnešní... herní populace a... Žubu. A... Mládež má radši, když se mluví jako neúplně... slušně a spisovně, takže si myslím, že to ani není na škodu. Ale třeba když se koukám na Minecrafta, tak mi to docela ani nevadí. Že prostě mluví slušně a docela se to i k němu hodí, jako. Jsem ho snad neslyšel nikdy říct prostý slovo. Ale... Což je jako úctyhodný. Ty vole, ty krávo blbá. No, vidíte to, prostě to nejsi. Tohle na hovno. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical, it should have everything you need. Will this never end? Hey boy. Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it. Teď už někam ty ksichte. To je ta hudba tady ještě. Nechutná. Fuj. Je mi z toho všelijak. Ty vole, tady ty stíny, vole, z těch větráků. Dublejt. Jej, tady to nevypadá vůbec pěkně. Tady je to ještě v klidu, další výtah. To není výtah. Kudy, tudy, jo. Už tady něco šmatlá, vole. No jo. Co to zase do hajzlu je? Chodící hlava, jasně. Jo, a chodí to... Ty! Co to? What the fuck? To žije? Co to zase do hajzlu je? Já to ukládám, protože tohle je fakt nechutný. No čumte na to, vole. Prostě hlava. S nožičkama. Ani náboje z toho nepadají, vole. Do hajzlu. Je humus. Co nás tady čeká, vole, asi za chujoviny. To jsem na to zvědavej. Ty vole, moment, já si ještě vypnu vyzvání, ty vole, u těch stopek, aby mi to zase neto. Já nevím, kam mám jet, v úrovni 3 jsem, že jo, asi. Tak jedem do úrovně 2 třeba. Bože, já potřebuji ten obchod. Koukejte na to, já mám prostě plno. Tady ne, vole. I ne, asi. No. Prostě asi mě se tam nevejde už ani kulový. Co to otevře tady?
A se otáčím jako kokot. Otáčím se jako kokot. Jo, tudy mám jít, jo. OK, no. Náboje? Nezbyly tady, ne. No jasně, že tudy. Tady žádný hovado není. Hej, tyhle ty zvuky, prostě ta hudba, ne, do toho přidaná, to je humus. Obchod! Ne, nekecej. Není možné. Ty vole, takových věcí jsem dostal. Oblek číslo, ty vole, 20 litrů, jo? Tak jako neváhám ani vteřinu, že? Jak tam zalez, borče. Večenčak cip. Můžu mít osvětilko na ksichtě víc, jo? Nebo co? Hej, ty housle tam, ty vole, jak to tam pere, vole, tím smyčcem. No jo. Ty, tak to vypadá hustě, tenhle ten oblek. Čím dál tím lepší. Ty kráso. Masakr. No, teď už nemám ani hovno. Takže inventář. A jdeme na to. Jo, rubínový polovodí za 10 litrů. Hej! Mohl bys s tím přestat, jako s tím fidláním. No, hned máme peněz dost, co? Lékárničky ty si nechám, plazmovou energii budem potřebovat, určitě. Ty jo, brutální rozparovač. Velkou je ovládaná průmyslová pila, hnus. Taková zbraň, krátko dosahují kinetický zesilovač. Tak. Teď bych si koupil asi tohle. Dobrý. Tak, odejdem. Inventář kouknem jenom. Doufám, že mi ty náboje budou stačit jako. Protože jinak jsme v prdeli a budeme si to tady dávat pěkně růčo. Hovada! Jakože dobře, skillersky jsem... Co? Co se mu stalo? Já jsem mu nic neudělal. To jsem nebyl já. Kdo ho zabil? To teda fakt netuším. Co jsem to vzal za náboje? Doufám, že ty co mám... Ne, vole, náboje do plamenometu. Ke rovnou prodáme a koupíme za ně... Hej, housle, přestaň. Inventář, šup, dělej. Nemáme tady to celý den. Jo, za 5 kilo. Tak to není moc. Ale každopádně mám na další plazmovou energii, takže si koupíme. Tak, OK. A jdeme na to. Tak mi můžete napsat klidně do komentáře, jak se vám líbí to, že natáčím 1080p. Jestli je to, jestli to vůbec využíváte, nebo jestli se koukáte furt na 720, na 720p. Ale doufám, že to využíváte, protože jestli mi napíšete, že ne, tak vole, nevím. A každopádně, hej! Pojďte to zavřít, vole. Bych to natáčel úplně zbytečně, ale koukám, že se jede dál asi. OK. Je tady ten, ta lavice někde na to? Asi není, že? Ani hovno. Tak jo, tak jedem, no. Tak, další kapitola je za náma. Tohle bude 6. myslím. Ne, 5. Tak to je super. Takže ještě... 9? Ne. 8? 7, jo. Takže ještě 7 kapitol. Nebo 8. Jo, 8, říkám to dobře. Teď je 5, že jo? No, jasně, no. Sekundární střelu vůbec nevím, co čím se dělá, jako. Tak. Cílová stanice... Masakr jak svině zase. B jako drobky. A mě to jako vede? Nikam, aha.
super dropky. Ty vole! Hej, tohle není možný, vole. It's spreading faster than I expected. I'm trying to isolate it. A se nalekám příšer, ale tam se ty věci svině. We have to get that thing off the ship. The chemicals you need are in the chemistry lab. I'll hack the door for you when you get there. Hej, to prostě není možný, vole, ten přenos posranej. Jak mi tam vždycky to vleze. Ty vole, mám dost. Prostě oni mě děsej, můj vlastní prostě vojáci, ne? Chápete to? Já ne. You can't stand in the way of God's plan. The natural order. Are you? Co to zase do hajzlu je? Zamčeno, vole, a jak tam mám si jít? Looks like someone has reprogrammed the door locks on this deck. And recently too. I guess we're not alone here after all. Someone doesn't want you in this part of the ship. To jsem si všim teďko, vole, když mi to řekl ten kretén. Dobrý. Takže tady je skřínka ještě, tu jsem tady kdysi dávno nevybral. Co to je? Energie do laseru? Masakr, který vůbec nebudu používat, že? Takže uložíme. Dáme si jedno ulož to. A jdeme dál, no. Jdeme na to. Není tady ta lavice někde vylepšovací? Ne. To zase budu hledat lavici místo toho. Kde jsi ty svině? Tady, vole. Zase děcka. Pochcípej. Tyhle ty stříkaj. Fuj. Co z nich vypadlo? Z jednoho. Svině, vole, ty nic nevyhodíš, jo? Kdo to byl? Kdo nic nevyhodil? Jaká svině? No jo, hudba, vole. Ty vole, já ji snad vypnu. A to by nebylo ono, že? Byste jen normálně otvírali ty dveře, vole, a z toho vždycky něco vyskočí. RTG sál, vole, no. Tak to je humus. A tady už jsem byl. No, jasně. Hej. Tu máš, vole. Teď už jsi neškodnej bez hlavy. Co? Frajere. Hele, tady jsme byli? Tady jsme nebyli, že? Tak použijem. Třeba tady bude něco pěknýho. Doufám, že tady mě nečeká nějaká smrt. Nebo zmrt. Každopádně nevím, jestli se to až moc jako vyplatilo, ale možná, že jo. Tak co? Tady je lavice, tak použijem ten uzel. Nějaký. Já nevím, kolik jich mám teda. Jeden. Jo, tohle zůstává, akorát, že se navyšuje zdraví, jasně. Plazmová řezačka, tady bychom si mohli dát tohle klidně. Další poškození. Což se hodí, ovšem. Hej. Hej, vidíte ho tam? Prase tlustý, hnusný, fuj. Jo, to zase budu muset zpomalovat, vole. What the fuck, co to je? Jo, pozor! Co? Co to má sakra znamenat? Hej, vidíte to, co já? Co to jako má? Do hajzlu bejt? Tam máš! Užij si to. Tady flusnu ještě jednoho. Tyve další? Co to je? Ne, nebudeš po mně, vole, nic dělat tady. Už chcípni. Dobrý. A tohle jste je živý, že? Tyve, to dává jak cip.
Jino, vidíte to? Ty vole, neserte mi. Tady je to zamčený. Hej, to jsou hnusy tady. Mám jít sem, jasně. No, řekl bych, že si použiju lékárničku jako jednu střední. Jo, tady je velká. Protože to by se mnou mohl někdo zamet za chvíli. To by určitě nebylo příjemné. Do hajzlu! Ne, nebudeš, vole, po mě střílet ničím. Co je tady, vole, to bordel ještě? Co ty, frajerko? Nejsi pohyblivá, doufám. Co z tebe vypadlo? Něco jo, nějaký prachy nebo co? Peníze. Hej, mě docházejí náboje. Což není vůbec pěkný. Protože z nikoho nepadají, že? Teď si asi budu muset vracet do toho obchodu. Tyhle, stíhnu to. Jo, dobrý. You're close to the chemistry station. Once you get the chemicals, you're also going to need a DNA sample of the alien tissue. I'll search the records for one. No, jasně. Víš, jo, všechno je to jednoduchý, jo. Jestli mi dojdou ty náboje, tak se z toho poseru. To vám říkám předem. Co to je zase tady, vole, zamrtvá? A radši už budu zneškodňovat, protože to je hnus. Kluci, potřebuji, aby z vás padaly co nejvíc nábojů teďko, jo? Vy se na to připravte, že to vyžaduju. Fuj, já jdu dolů. Tady. Jsem blízko, prej. Jsme hrozně rádi. Audio záznam. I'm eager to validate my tissue regeneration work. Initial restraint was problematic, but now the patient's resting comfortably. He trusts me, Dr. Kai. He puts his life in my hands. He knows his part in all of this. He understands what I'm doing. The forehead has been swabbed clean and marked. What are you doing with that? Now attempting to create a passage to insert the... Ty vole, to je prase. Jo, nejlepší to skončí. Jasně. Jdeme dovnitř. Byl jako blbec. No tak, tady to nevypadá vůbec dobře, jako. To prase tam v té komoře. Nožky má nahoře. To je druhá svině. No, tak to je pecka. Už teď je mi z toho blbě. Jsem muzel s dovolením. Ty vole, až to seberu, vole, tak ty vylezou. To je jasný. Hnus, já se bojím, vole. To bude sračka. Horší je, že já nemám moc nábojů. Oh my god, no tak jo, no, ok. No, zamčeno, vole. Co ty jsi za hajzla? Jsem taky mohl dobít ten oblek, koukám naplno a ne takhle jenom na hovno půl. Stop running. Stop your struggle. Your future, the future of our race ends here. Drž hubu. Já tě zastřelím, ty vole, že jsi to neviděl. No, já jsem to věděl. No. Hej, řekněte mi, proč ho to nespomalilo. Nemůžeš, kámo, nemůžeš. To bouchne, ne, vole?
regenerating. Get out of there, run! Kudy? On má regeneraci, jo? To je negr. Kudy? Tudy? No tak dělej! Ty vole, to je zmrďa kus. Jo. Když to mi všichni prděl. Tak, klid. Na chvilku. Ty vole, tady to vypadá špatně. Tady to vypadá špatně. Hodně špatně. No, ty vole. Tudy, jo. Now you need to find a DNA sample of the growth. According to lab records, there's an inert sample stored in the konečně. A Dr. Mercer was apparently doing intensive research on it. Super. I've been trying to contact Hammond, but all I'm getting is static. Isaac, you've got to hurry. Moment, prodávám. Doufám, že mě nenásilní zezadu prase. Velká lékárnička. Má to cenu jí sebou tahat? Asi radši jo. Vemu si každopádně jednu střední. No a teď si nakoupíme hodně munice asi. No, a nemáme kredity. Do prděle. Doufám, že máme dost všeho. Kolik toho máme? Těch nám. Co? To je to tak debilně drahý? Co děláte srandu? 6 nábojů stojí 1200? 1200 kamo? To vůbec není dobrý, ale... Protože toho, jestli budeme muset ho krouhnout, ty vole, tak nevím, jako... Já to uložím radši. No už taky budu mít konec nahrání, ne? Pomalu. No, ani hovno. Ještě 7 minut. Super teda, no, super. To mě štve mě to, že prostě nevím, kudy mám běžet, takže když mě takhle něco začne honit rychle, tak... Když mě něco začne honit rychle, tak... Vole, tady ta díra, vole, ta nevypadá vůbec dobře. Už seš tady zase? Ty prase? Ty ono tady to vypadá na hovno. Ne, nejde. Ono mi to otevře, doufám, ty dveře, že jo? Hej, ty magore! Jo. No tady to vypadá teda. Jo, už je tady, vole, hele. Počkej, nevím, kudy mám jít, ty hovado. Jo, tudy, on je to zamčený, aha. Jo, počkej, to je normální kretén. Flusat po mně budeš, jo? Jo, tenhle hovado, ale. To není normální kretén. Moment, tady něco je. Sebral jsem to? Nevím. Mám to. Kuci. Honění. Ty znásilňovač. Teď nevím, jestli ho mám zabít, nebo co s ním mám dělat. Moment. Tyhle, tam taky něco bylo. Vzbíráme, co se dá. To je dobře, já. Moment. Děláme si tady trošku prostor.
Běž, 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 běž. Další hovado? Co? Ne! Ty jsi kokot. Ty vole, hej. Kolik vás tu ještě bude? Tak, zneškodnil jsem ho, kreténa. Jo, to je ten, děcko posraný. Nevím, jestli mám zabíjet nebo co s ním. Co to bylo zase? To je někdo fluše. Ah, tyhle, to bylo těsné. Ah! Jestli mě kvůli tobě sejme, ty děcko. Jo, tady seš, ty hovado. Jo, pozor, on zas nemá nabito. Ne, ty hovado! Ty vole, to je honička sobotní noci, vole. Ty svině, já tě netrefím. Prdele už, vole. Ale padá to z nich solidně. Padá to z nich solidně. Ne je to děcko zase. Neutečeš, svině. Do prdě. Jsem se zasek. Go, ne! Nečum! Dělej! Moment, moment, počkej, ještě jsem tady potřeboval něco sebrat. Ha, už za mnou nejde, kretén. Ty vole, to je zmrt. No nemám, bohužel. Mám? Hele, super. Tak co tady máme? Náboje? Uje. Peníze? Když nevím, jestli to stálo za 10 litrů teda tohle. Asi ne, co? Ale náboje se nám hodí. To sam nedostanu? Hej! Jak to mám vzít? No vidíte to? Vidíte to, co já? Co to je za buk? To nejde ustřelit. Tak sam mám dostat. Jakože... No hnus. No, tak nic, no, asi. Takže tamhle tudy máme jít. Do prdele, už zas tenhle hnusák. Co? Co to? Chcípni! No hurá. Fuj, to je hnusák tohle. 30 tisíc byste by měl vypadnout, vole, za tu námahu, co jsem s tebou měl. A těch nábojů, co jsem do tebe vysekal zase. Tudy máme jít a není tady něco? Hej! Co to jako je? To je živáček. Co tady dělá? Co tady žijou, vole, normálně? Nudu Blade? Lékárnička poslední, myslím? Mám ji zabít? No, řekl bych, že nemají moc šanci jako na přežití tady, no. Ji ukončíme trápení asi. Kdo to nejde? OK, no. Tak si to tady užij. Čus. Jo, ještě máme jednu lékárničku, hele. To byla ta velká určitě, ne? Ty vole, tady to vypadá zase. Tady je to krásný. Úplně se mi sem chce. Hele, uložení.
úložiště. Dobrý, takže jo, takže já se s váma loučím a příštím partu půjdem tadyhle na té ordinace, no. Mercer, to je jak z prototypu. Úchyl. Tak jo. Takže se mějte a u dalšího partu Half-Lifeu se zase uslyšíme, uvidíme a ucítíme možná i. A no a prostě tak, no. Takže se mějte a zatím čau.